Uvítací výbor v Hanáckých Krojích a přísná bezpečnostní opatření. Zdálo se, že návštěva hlavy státu v Olomouci začne i tentokrát stejně jako 3krát předtím. Na cestě do budovy Olomouckého kraje měl ale Miloš Zeman na schodech drobnou nehodu a téměř upadl. Jeho ochranka naštěstí zafungovala bezchybně. Prezident pak udělal ještě několik kroků. Na jedné noze mu ale přitom chyběla bota, která mu spadla. Vy právě dnes máte jednu prioritu. Jste prvním krajem, kde při vchodu do krajského úřadu jsem ztratil botu. Naštěstí se našla a moje žena mě ji nasadila a utáhla. Kromě běžných témat Miloš Zeman na setkání s krajskými zastupiteli tentokrát kritizoval devizové intervence České národní banky, které dlouhodobě oslabují korunu, aby tak pomohla exportérům. Je to totéž, jako když sportovci podáváte anabolika. Zpočátku mu narostou svaly, ale pak už se dlouhodobě stane něco horšího. Hned na to pronesl větu, která mnohé překvapila. Mluvil jsem před 2 dny s guvernérem Rusnokem. Ukončení kurzového závazku se očekává v prvním pololetí tohoto roku a není vyloučeno, že možná dříve, než se nadějeme. V jedné z olomouckých soukromých firem se zase po svém vyjádřil k tématu uprchlíků a terorismu. Téměř nikdo nemá odvahu říci islámský terorismus a všichni proto řeknou mezinárodní terorismus. Tato věta je politicky korektní. Svůj pondělní program zakončil prezident Zeman ve vesnici roku 2006 v Hněvotíně. Zítra zamíří do měst Šternberk a Uničov. Tomáš Petržela, Prima FTV.